Ahoj děti, podíváme se na kapitolu sčítání 9 plus, odčítání 11 minus, strana 9, cvičení 1, přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte, vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Grafické znázornění vybarvením a škrtáním mincí proveďte dvěma způsoby. Hodně úkolů, snad to zvládneme. Přečteme si slovní úlohu. Bára měla jedenáct korun a koupila jeden metr stuhy u Matýska. Kolik korun báře zbylo? Tak zápis Bára měla. Bára měla. Tady jsem se dozvěděl, kolik, kolik měla 11 korun. Zapisují 11, ale pamatují se, že mám něco znázorňovat dvěma způsoby. Takže tady je jedna peněženka, tady je druhá peněženka. Takže tady 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A k tomu 1 je 11, to je jednoduché, to byly samé koruny, ale tady jsou 5 koruny, 2 koruny i 1 koruny vidím, že mám několik způsobů, jak bych to mohl vyjádřit. Tak, to vemu takhle. 5 a 2 je 7 a 2 je 9 a 2 je 11. Tak, třeba takhle. Vy přijdete možná na jiný způsob. Nevadí. E, jdeme dál. Bára zaplatila. No, tady není napsáno, kolik zaplatila. Tady je napsáno, kolik koupila, že koupila jeden metr stuhy u Matýska. Tak, obchod u Matýska. Tak jdeme sem. A kde je napsáno, kolik stojí metr stuhy? Tady. Tady je napsáno. Takže, jeden metr stuhy stojí 9 korun. Tak. Takže, kdy zaplatila, tak je musela dávat. Takže z těch jedenácti jeden... Dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, 8, 9 korun zaplatila, tady zaplatíme také 9 korun. To je 5 korun zaplatila, ještě 2, 7, ještě 2, 9. Tak a jak to vypočítáme? No peněženky nám to už ukázali, teď to musíme vypočítat příkladem. Měla 11 korun, když zaplatila peníze někomu dávala minus 9 rovná se 1, 2 a tady je 2 koruna. Rovná se dvě. Tak, vypočítáno a ještě napsat tu odpověď. Ale otázka, kolik korun báře zbylo? Báře zbylo dvě koruny, no to, ne, to by nebylo česky. Báře zbyly dvě koruny. Tak, věta, odpověď velké B na začátku věty a bára to je jméno, takže také důvod, proč napsat velké písmeno ale jdeme psát ba že tady by bylo bare ba že zbyly z by jaké bude po b tady je zbylo napsáno tvrdé i takže také tvrdé zby a protože koruny tak tam napíšeme tvrdé i zbyly dvě ko ru ni. A tam bude jaké i. A kdyby tam bylo měkké, tak by to bylo koruní, ale ne je tvrdá souhláska, takže koruny. Tak, na konci věty. Tečku. Fajn. Udělali jsme všechno, graficky jsme znázornili, znázornili dokonce dvakrát. Odpověď napsaná. Fajn, teď se do toho vy.